Já jsem tady hopsala na židli. <laughs> Ty to, to, to chceš u ne? Ještě jsem se tady mohla bubnovat na stůl, jakože energicky. <laughs> No no ráno, toto prostě ty já Toto já je můj čas, týba, já jsem si nedávno, já jsem si nedávno dělala ten test, aby si zjistil, který jsi chronotyp, jsi, jsi spánkovej a jak je ten doktor, co vlastně určuje lidi jako zvířata, že vlastně jsi lev, medvěd nebo tak. A já jsem medvěd, to mě vůbec nepřekvapilo, to říkají všichni, maminka už od dětství říká, že jsem medvěd, Aha. když bych mohla hibernovat v zimě, tak to udělám. Yeah, it, yeah. <laughs> a právě, že mi přesně vyšlo to, že nejvíc, jakoby, nejvíc energie, a já to tak cítím i na sobě, a nejvíc e se mi daří dělat těžké je mezi desátou ráno a druhou odpoledne. jako by tady ten čas, že vlastně no ne hned po co vstanu, ale, víš, a teď už jela ta tramvaj. Takže můžem. Tak jsem zjistila, že jsem medvěta. Dobrý. Můžem? Ok, tak potom mi pošel link tak tak test. Tak já. Podle mě taky budeš medvě. I když, možná další tramvaj, to se děláš stradu. Dvě jeli za sebou. Dneska, dneska, to žije v tom Litvinově. No počkat, ty vlastně my nahráváme jakože přes den, no. no to jezdí ještě víc, to ještě teď okolo 12 jezdí ještě jedna přidaná navíc, co jezdí pro lidi, co končí ve fabrikách. Tak. Aha, Dobrý. Aha. Dobrý den, vítajte pri 125. diele podcastu Aldi Novinky. Od mikrofonu vás zdravia Michál. A Petra. A Ty si Petra. tak začal jako s vervou. Áno, <laughs> ja... Aby som to upresnil, ja som začal presne ako piloti lietadlo, vieš. Letěl sa si lietadlom niekedy, ne? No tak jo, no. A niekedy oni to robia tak, že dojdu na dráhu, nakoniec nastavia sa, čakajú, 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 kedy dostanú povolenie a potom vyštartujú. Ale neviem, či si zažila aj to, že on dojde, otočí se a Aha. na nič, že on má už to povoleně vopred, dojde, ja, ja. otočí se a, a to štartuje. No a ja. ja, to jsem ja, ja, spravil já. Ja. Ja. No právě, že já jsem na to vykoukala, v tomto audio záznamu nebude vidět můj výraz, ale byl překvapený. Ano, ano, přesně. Však já ja jsem pozeral, že ty jak zostal úplně, si až odskočila od mikrofonu, ale to vůbec nevadí, lebo za sebou máš nějakou deku, takže hlavu si si nebuchla, všetko v poriadku, můžeme jít na informování našich improvizované... Ano. ano. Díky za moje improvizované studio plné deck. Ano, ano. ano přesně. Tak um, můžeme i zinformovat o tom, čo je nové v audio svete, světě, uh. co je nové v svete jako takom prosce. Prostě, Ovšeli čo co můžme informovat o čem, o čom chceme? Tak jako hodně všeho. <laughs> Tak určitě Přijeme, tak nějaké nějaké typy. máme všeho. nějaké tipy pro potenciálních spisovatelů? Ano, zatím... máme tady schovaný dneska. No, prosím, máme, pekne. to že máme. A dokonce se můžete těšit ke konci dílu, dokonce ke konci, na takový uh -huh. dětský okinko. Už jsme dlouho nemluvili ah, o nějakých dětských no, audioknihách mi pekne. přijde. No tak pokud jste se zastavili len dětským audiokniám, prosím, pekne naskrolujte si na někde konec epizody, budeme se tam venovať. Já ja jsem to preskroval, jsem si len pripravený, že by som nejak detálne študoval, i keď verím, že je výborne pripravená, ďakujem ti za aha, aha. tak uh, vím, že je tam jedna velmi, velmi populárna slovenská rozprávka jo. a viem, viem, že je tam uh, něčo od velmi populárnej české autorky. Ano. A potom ještě od jedné populárnej veľmi zahraničnej velmi, velmi, velmi série. Ano. Já mám perfektní příběh k té k slovenské pohádce, která je populární, já jsem ji vůbec neznala a nevědomky jsem si pustila jako ukázku na webu a pak jsem si ji poštila asi ještě šestkrát dokola, ale ano. k tomu se dostaneme. A dobré, tak k tomu se dostaneme, tak pojďme se dostávat od začátku. Jdeme k tomu nejlepšímu. Bežne hovoríme že najlepšie vydavateľstvo pod čírym slnkom je vydavateľstvo Publixing. Žiaj, no, teraz tutaj. sa vlastne stalo to, že je druhé najlepšie, lebo to úplne, ale úplně, ale úplně najlepšie je samozrejme vydavateľstvo Audio Takže víme, že pod našou značkou, pod vydavateľstvom Audio Librix, už sme niečo, čo to vydali a to, mm -hmm. čo to sú, boli doteraz block shows. Ano. Audioblogy jsou ty. Ano, takzvané audioblogy po novom a teraz přichází na rad audio knihy. Yeah. <laughs> A dokonca, dokonca, to ne, že by to tu souviselo, že ľudia si sem došli si vypočuť o audio knihách, ale dokonca aj papierové knihy, aj e -knihy. ano. ano. Vlastně troj titulu, áno, áno. Čiže vlastne z trojkombinace. áno, trojkombinácia, čiže keď by niekto chcel knihu papierov, tak se dá. Keby niekto chcel aj e knihu, mm. tak se dá. Keby niekto chcel audio knihu, tak se dá. Mm -hmm. Všetko sa dá. Nič nie je problém. Pre nás nič nie je problém, tak to. <laughs> Takže začneme hned prvou knihou, prvou audio mm -hmm. knihou, prvou v tomto podcastě, prvou, kterou chceme odprezentovat, a já... prvou, prvou, prvou. Prostětou... A ještě bych chtěla říct, že vlastně ano. velkou výjimku, protože my jsme ji poslouchali oba. <laughs> ano. Víš, jakože většinou se bavíme o knížkách, jeden z nás to třeba poslouchal nebo četl ano. většinu času ani jedno a teď vlastně vím, že tuhle, tu první, jsme no. poslouchali oba dva. <laughs> Takže se jdeme jako ano. informovanie informovaně bavit. A já tu mám ještě <laughs> papierov, čiže já ja bych z něj mohl čítat. uh, si tak si klidně, klidně. A večer radšej, to nechám na interpreta, kterým je Miroslav Valúšek. Rozpráváme se o audiokně Být normální je na hovno. Autorom je Jonathan Mooney, mm -hmm. vydává vydavatelstvo... Audiolibrix, audio má to 6 hodin 42 minut. Já. Yeah. No a podtitul téhle audioknihy i knihy, i e-knihy, je jak žít, učit se a být úspěšný mimo běžné mantinely. A ano. Mně se líbí ten název, podnázev, Obal, Vlastně se mi na ní líbí všechno. Obsah. Obsah jsem měla říct jako první. Kniha je super, samozřejmě audiokniha je super. Obal, Z obalky mám obrovskou radost, lebo to je naozaj nádherná. Je z toho. Ano. O čem teda? Albo pro koho? Albo jak by si tuto audioknihu předala všetkým, kteří si ji chcou koupit? To je takový ten... Takže pojďme zase zavřít Petru do svičky toho, že pojď prodat svoji oblíbenou Knižko, pokazit to všem. Takže myslím si, že je to pro všechny. Ano. No, té, no, startu, to je startovní té. bod. Ano, ano, ano. Cílová skupina jsou všetci. Mhm. Já vám vysvětlím okay. proč. Protože si zároveň myslím, a je to dokázané v této audioknize, že normální mhm. vlastně neexistuje. Jako, Co to je normální? Jako, že kdo je normální? Jsi ty normální, jsem já normální? No, já to já lidi, jsem co normální. nás poslouchají, normální. Ty jistě. ne, no, ale já jsem úplně normální. <laughs> Já ja jsem úplně v hranici normálnosti, já ja jsem úplně no na té časti. No ale jaká je ta hranice normálnosti? Podle no, čeho to soudíš? No podle toho, čo sa všeobecně vie, čo se všeobecne to všetci vedia a když se na to musíš pýtať, tak ty tomu vlastně nerozumíš a ty, ty tomu nechápeš. Dobře, no, dobře, tak dobré, pro ty lidi, kteří tomu nerozumí. Ano, velká část témy bude o tom vlastně, že co je to normálnost, jako <coughs> zadefinovat normálnost, hej. Nie je to samozřejmě, mně se na tom lubí, já, ja, ti ja ti povím, čo mě se na té audio Kměl okay. Lúbí, že, že to nie je jako nějaká nudná prednáška. Není, no plus i to, jak, jak je správná ta interpretace. naozaj je to príbeh. Je to vlastně ano. príbeh a popri tom uh, je, je povysvětlené, jsou tam nějaké uh, dáta z nějakých studií a podobně, čiže hrozně či... lahulinko se to poču že naozaj tých, ja jsem to myslím na dva záťahy vypočul. Velmi, velmi príjemně. No, čiže velmi příjemně se to velmi jednoducho se to počuje. No, čiže ano, okay, se vlastně, že, vlastně čo to, znamená je to, normálny, to je normální, na... hej, ano, že, já že jsem ja normální samozřejmě, ale teraz otázka, že všichni ostatní jsou normální. No a to zjistíte, a to, to je jedna z věcí, yeah to je jedna z věcí, které zjistíte v té audioknize, která teda, to už si to načrtl, je částečně autobiografie Jonathana Mooneyho. Ano. Částečně historie, protože tam přesně jde do historie, do hloubky toho, když se lidi snažili vlastně určit a byly tu takové pokusy o určení toho, co ten normál je a najít nějaký ten zlatý střed, ten normál ano. a vlastně k tomu přirovnávat lidi. Jak to s těma pokusama dopadlo, to se dozvíte v té audioknize. Ano. Částečně psychologie, protože hodně se zabývá tím, že autor sám je dyslektik hyperaktivní a měl nějaký problémy během studia celkově a lidi, se on, kterým pomáhá a se kterýma se setkává, jsou vždycky lidi, kteří mají nějakou, je to jako oškatulkovaný, jako porucha, jo, nějakou výchylku, cokoliv, který vlastně nezapadají do toho nějakého toho, přesně jak si říkal to, jak se jako vnímá lidma, normál. <laughs> ano, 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 že, že je kopec ako keby stavou, choru obalbo, alebo alebo případu, jak Trebars náze, že dyslexia. Pojďme přesně poruchy k, učení k, třeba. Trebars, hej, tak člověk je brány, že už nie je normální a už ano. je nějakým způsobem limitovaný a možno by mal být vylúčený alebo nějakým způsobem k nemu No a teď právě, že přesně. Nějak na to nazerať a no, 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 no. A Moony bere ten svůj příběh, to, co si se mu stalo, jak jakoby školství reagovalo na něj, jak mu kdo pomohl, nepomohl, co mu říká. A na tom vám vlastně ukazuje, jak, by, jak on se vypracoval. Protože aby jsme ještě se vrátili úplně, tak to je člověk, který, jak jsem říkala, hyperaktivní, dyslektik, číst se naučil až ve 12, on docela hmm. pišně to vždycky všude sdílí. Ano, ano, ano. A, a když byl menší, tak právě mu všichni takový ty poradci a tak říkali, že jako mara tak maximálně ne, ani nedokončíš střední, budeš obracet hamburgery a, a on ne, řekl ne. A šel studovat literaturu. Ano, ano. A že chce být spisátel. A oni se na něj koukali, že se úplně zbláznil. Mm -hmm. jak jako mm -hmm. může jít kruci chtít studovat literaturu, ale chtěl. Ano. A dobrá pointa je, že to dostudoval s vyznamenáním bych chtěla ano. říct. Napisala i knihu. Ano. Je, ano, je slavným autorem několika knih i oceňovaným ano. autorem. Ano. A vlastně teďko se živí tím, že sdílí ten svůj příběh a přednáší po školách, po různých institucích a tak o tom, O tady tom tématu vlastně, o tom, mm -hmm. jakoby, co je normál, jak... není to i jako, že co je normál, ale jak se stavět, k, jak jakoby přizpůsobovat, dejme tomu, školství, systém, svět, tomu, že každý člověk je jiný. Mm -hmm. a, a, nebudu říct, i když já už jsem to řekla, že normálně existuje. <laughs> ano, prostě jsem chtěla se spýtat, že či je to vlastně spoiler alert, když že, to normálně de facto neexistuje. Podle, mě to, nie je, podle mě to není, podle mě je to absolutně v pořádku, možná to podat. normál neexistuje. Je úplně neskutečně. Je název, velmi těžké povedat, co to je normální. To... Ano, vlastně. přesně. No a to, co je tady na té knížce, audioknížce a knížce, e -knížce mm. ještě další super si už taky nakousl. To jak si řekl, že je to zábavný. Protože Jonathan Moon má takový svůj osobitý humor, který no. proniká na ty stránky i v částech, kdy se věnuje. Samozřejmě v těch rodinných příbězích, to jako já jsem se smála nahlas nebudu vůbec mm. Mm. přestírat, že ne. Normálně jsem vyprskla několikrát smíchy, když jeho syn, tam ta historka na začátku s tím synem v restauraci, na to si to to bude a celkově prostě někdy ty hlášky tam jsou. Ale on to zvládá i v těch složitých částech, kde se věnuje historie, kde se věnuje třeba eugenice, co uh -huh. je jako dost hnusná, hnusná, hnusná část jako historie, ano, vzhledem ano, k tomu, ano, že ano. i potom Hitler si ji vzal za svou. A, uh -huh. a i tam dokáže prostě, ale za mě, za mě je to jakoby nenuceně, je to je prostě ten jeho styl psaní, dokáže uh -huh. odlehčit i ty těžké části, který takže by potom jakoby, já jsem na to četla jednu recenzi, kde ta uh, autorka vlastně taky nějaký psychologický knížky, říkala, že vlastně se u toho smála pořád až na ty části, kde se jich chtělo brečet. Právě, že kvůli tomu jednak ty historie a kvůli tomu, jak zachází systém třeba s těma dětma. Já mě se strašně chtělo brečet, když zmiňoval tu historku. On vlastně, když poprvé šel přednášet, když mu bylo nějakých 21, tak šel do nějaké školy jako na první zakázku, jako přednášku o dyslexii, o tom, jakoby, jak se učit, jak můžou být děti jiné a tak. A teď on začal přednášet a nebyl na to absolutně připravený. Přednášel těm dětem v první třídě. Přednáš Hmm. o tom, jak jako systém marginalizuje ty malí děti, kteří mají problémy a že jo přednášíš to prvňáčkom prostě. Ale ano, zároveň sdělil prostě i ten svůj příběh, jak to šlo, a jak, jak právě jakoby on ve škole vždycky byl jako ten, ten hloupej, to, co prostě děje se reálně. Jakoby. No a když ta ano, ano. přednáška skončila, tak on viděl ty znudiny ksichtíky těch dětí, víš, jakože a to, tohle asi nebyl moc úspěch. No a jako chtěl utíct z té třídy. A v tu chvíli za ním přišel takový malý klučík, jeden, co tam byl, a objel ho a řekl mu, že mu strašně děkuje, že přijel, že už si nepřipadá tak hloupý. A mně i teď se mi chce brašet, tak o tom vyprávím, protože to je. Podle mě smysl té knížky. A já vidím strašný bonus v tom, aby si to přečetli učitelé v našich školách, aby si to přečetli rodiče, který mají děti s jakoukoliv takovouhle poruchou a č, nebo čímkoliv jiným, jakoby. že je to strašná, že ten jeho příběh, a to je to, co on říká i na svých stránkách, že začal sdílet ten svůj příběh, protože viděl, že to pomáhá ostatním lidem. Mm -hmm. Ale i a... lidem, kteří podle mě nemají děti, aby... podle mě to velmi zaujímá. Název je to jako, že... jako, keby ano. taká... Podle mě je to pre každého. Název, jak ty si povedal, pojďme, ideme to právě každému. Ne, ale jo? Ono to název je, je to velmi príjemné. No, protože to každý, se tam najde něco. To návazaj... Ano, každý z tam nájde něco plus to teda otvára oči naozaj, že aby jsme vlastně na lidi pozerali trochu jinak a ne skrz prízmu toho, že či mají nějakou poruchu albo alebo jsou hyperaktivní alebo hej, že, že každý cokoliv, z nás je jiný a v ano. každý se v tom asi nájde, že, že ten normál naozaj neexistuje. A hlavně přesně, já jsem měla po dočtení a poslechnutí, já jsem to vlastně četla někdy rok zpátky a teď jsem to poslouchala, tady tu českou a mm -hmm v obou případech jsem měl takový ten hřivý pocit, jakože, já nevím, no, ne pochopení, ale prostě takový jako dobrý pocit z ano, toho, že... Tě, že tě někdo někdo ti rozumí a někdo ano. jako keby ti hovorí a je... no, Ano, a že čo, vlastně to, vidíš, jsou naše názory, ale, ale vidíš, že ne, ale jo. je lidské pochopení a málo by být název oči lidem, mě... kteří mají nějakou odchylku. Ano. A vidíš jakoby tu naději, víš, jako, že žijeme, já si myslím totiž, že ještě kor teď je to taková knížka, co byste přesně si měli zvolit kvůli tomu, když hledáte a máte pocit, že kolem vás je spíš jenom bez naději a to je to, co vás jakoby přemáhá, tak mě mhm. třeba tady ta knížka naplňuje naději pro super. lidi. Ach jo, je tak super, Dobre, prosím takže vás, je, a je vtisná. Já <laughs> skupte si, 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 si ju. A dobře namluvená, táto, je dobře namluvená. Táto pod jak teplé rožky, to ti hovorím, tak jak teplé rožky, lebo náze je super. Prvá, teda z dielne Audiolibrix, určite neposledná. Áno, Počúvajte na Počúvajte nás naozaj každé dva týždne, okrem toho, že vás skvelo informujeme a že si o každej audioknižke myslíme, že je super. Okrem Áno. teda samozrejme a ještě některých, tak uh, tak uh, vás budeme informovat i o dalších, které jsou v príprave alebo ktoré už vznikly a ktoré jsou takisto výborné. Lebo ano, chystá se jedna celá, další. sa ďalší. Celý náš tým sa podělal na ano, sa podělal na ich výbere a na ich uh, spracovaní, takže určite, určite je sa na čo tešiť. Určite sa tešia aj fanušíkovi a Případně Yunusbeho. Prípadne trhliny, slovenské audioknihy Trhlina, mm -hmm. alebo slovenské verzi audioknihy Izolovaný. Ano. Lebo ty už si zvykli na přemysla Boublíka. Přemka uh. Boublíka. <laughs> Čiže Junes B, Přemek Boublík, alebo Přemysl Boublík, vydavatelstvo Public Sync a Ikar nám prinášají audioknihu Královstvo. Uh, jsem rád, že UNSB. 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 A to je ale nějaká... 15 hodin 38 minut. No, a teď no, mi řekni. No. UNSB si řeknu... Ano. Takže Juna Lina. Nie je to, nie ne, je to počkej, ani Juna, Juna Lina, Lina ani, ani Harry Hole. Harry Hole. Uh, ano, nie, Harry ani jeden z nich to, je to zase mimo, mimo sériu, je to uh, volně stojací román, čiže uh. mimo série. A dva bratě, jedno mesto a množstvo, množstvo štěmných tajemství. Já jsem četla, ano. že Stephen King řekl, že, že, to je, že, si to, že si to začal číst a nemohl to vůbec položit. Že je to hmm. strašně napínavý a ve svém žánru skvělý a zvláštní něčím. Tak ano. jsem si říkala, hm, OK. No. <laughs> tak když Stephen King říká... <laughs> No, je, je to naozaj temné, jsou tam naozaj tajemství. já ja neviem, že ja zase to nechcem, lebo ja se to... Jak ty máš ty si tu ono, problém, si neč... No, no, no. Jak ty máš problém, keď sa ti nejaká audiokniha alebo kniha páči a máš problém o nej rozprávať, já tak ja mám problém evidentne rozprávať o všetkých audioknihách, ktoré vydáváme, <laughs> ale o to väčší u tých, ktoré jsem čítal a alebo počúval. že nechceš pozradiť práve, že já ja naozaj nevím, jak by som sforu... ani neviem sformulovať myšlenky, vieš? že nie som až taký sofistikovaný a potom sa plus ne, bojím a? niečo prezradit. že, že ja Tak ja už že to, to co vychádzal... bolo v anotácii. No já ja si myslím, že to bude asi najlepšie, nejbezpečnější. za mňa inak uh, jo ju že naozaj mm -hmm. je to, podľa mňa je to super audio Je to niečo iné než Harry Hule, čiže kto by očakal Harryho Huleho a nějakou detektívku, mm -mm, toto určite nie. Kto by sa bál, že je to niečo jako Macbeth, pokiaľ vám treba z Macbeth od Nezba nesadol, tak, to je tak zase toho iný. sa tiež nemusíte bál, mm -hmm. lebo nie je, to, nie je to Macbeth. Čiže pokiaľ ste pri Macbethovi boli, že mm, a to je posledné, čo som okrem Harryho Huleho uh, a... počuval, tak to sa nebojte. A poslúchal to to naozaj... si třeba syna? Já si myslím, že to bude podobné. Čítal jsem. Že... Čítal jsem syna. Všetky jsem vlastně čítal. Ano, je to, st... je to, je to volně stráce, čiže ano. Uh, ok, takže taky, je to o dvou ale bratech. Já jsem chcel vela lidí se podle mě při Macbettovi No jo, ale prosím, byla úplně, prekaždá. prosím vás, jiná disciplína, kde přepisoval klasický literární dílo. Tam jako byly limitace. Jasné, jasné, to je absolutně v poriadku. On podle mě to mohlo vela lidí dostat na tu vlnu, že uh, tak už ostanu len pri Harry Hulim. Neurobte tu chybu, neostanete len pri Harry Hulim, lebo naozaj ta kniha je, je výborná. Petra, dávám, je to or... ti š... slovo <laughs> do tvého štúdia. Takže <laughs> <laughs> Studiu, my jsme chtěli reportovat, že je to o dvou bratrech. A vlastně ten náš hlavní hrdina Roy je takový ten člověk, co nikdy jako neodešel z domova a žije vlastně na statku v horských horách. A jeho bratr ten byl zase úplný opak, který chtěl vypadnout, co nejdřív to šlo. A on vlastně se vrací, ten jeho bratr Karl se vrací z Ameriky a má nějakou novou tajnou manželku mm -hmm. a plány postavit tady v tom malém městě nebo vesnici nebo kde to je v těch horách vlastně luxusní hotel a s tím, no. že jakoby vyzvedne celou zvěst toho města a toho komunitu. No a jeho vlastně zachrání, lebo věc se má tak, že to město, mm -hmm. okolo něho stavají vlastně Co to znamená Aha. obchvat, čiže ono to v blízké budoucnosti se předpokládá, že se stane to, že nikdo už cestou města nepůjde. Je Že jasne. všetci půjdu po diálnici, čiže uh, Takže ho chce to mesto vlastně ztratí, ano, oni teraz vlastně to mesto v zásadě žije z lidí, kteří ním prechádzají, mm -hmm. A zrazu, aj, aj to je jeden z důvodů, proč by ten hotel mal pomoct a mal být nápomocný mm -hmm. celému městu. No ale mm -hmm. nic není, jak se zdá. A zmiňovali jsme mm -hmm. ty temné tajemství, které se postupně začnou vynořovat. Jednak ano. tajemství jakoby, z přítomnosti, co ta žena, tak ne. ale i z minulosti. Jednak jejich vlastní rodiny, ale i toho celého města a jakou roli v tom ta rodina hrála. No a víc už vlastně nechceme prozrazovat, jenom mm -hmm. to, že vlastně náš hlavní hrdina Roy, si brzo bude muset vybrat, kam až je ochotnej dotáhnout svoji lojalitu vůči bratrovi a vlastně slav, uh -huh. snahu i ho pořád chránit, protože ano. je to jeho mladší bratr. Ano, a no? vlastně tak. od veky vekou Dobrý, ne? To, to, jsme skoro uh -huh. nic, to jsme skoro nic neprozradili. Vlastně vůbec nevíte, co to je ten to. Počkej, propad zvoji mi telefon, nevím, či to není kurýr. Utěkám dolů, já jsem za pět minut zpět, hej. Ahoj! Že můžeme, se můžeme udělat ohínko o píše a předsudku, ze kterým máme obě dvě radost a aspoň to narveme do toho dílu, když Michal teď odešel, protože nahrávání furt probíhá. Uh, vítej, Mirko. Ahoj, ahoj, ahoj. My jsme teď zjistili, vlastně máme takový vstup, jakože reálný, jo, že přišla uh, novinka, na kterou jsme my dvě čekali tak dobrých dlo, pět let. Dlo. A má je pěkný obal. Ano, a ve slovenštině vychází pícha a předsudek od Jane Austen. Uí. Víte, že už máme tu píchu a předsudek, už máme vlastně dramatizaci. Mirka ji poslouchala, ty jsi ji poslouchala, že jo? Já jsem ji poslouchala, ano, samozřejmě. Mirce se líbila, mě moc ne. <laughs> Řekni, co se ti na ní líbilo. <laughs> no, já už jsem to počívala poměrně dost dávno. No tak jako bylo to dost krátké a dost se to <laughs> podobalo na film. <laughs> Aha, jo, vlastně to jsme neprozradili, ty si, to je ten důvod. Aha, už se na to přišla, protože já jsem píchu a přesudek čtu každý rok, takže jí mám tak nějak už jako Měla by si povědět, že kolko ty prí, píchy a předsudků knih máš. Ano a vlastním spoustu kopií a lidi se mi za to snijou, já nechápu proč, já si to vymluvám tím, že vlastně každou z nich vždycky čtu. To znamená, když si koupím nějaký nový výtisk pích a předsudku, tak si přečtu ten a s radostí je sbírám. Já si nemyslím, že to je nějaký problém, ty si myslíš, že to je nějaký ne, problém? Ne, vůbec to není divné. <laughs> vůbec. A dostal, dostal, jsem se už do té fáze, že ji dostávám třeba, když někdo objeví v antikvariátu nějakou jakoby starší verzi a tak ty jsou super. Ale ještě pořád jsem v tempu, kdy to stíhám, víš, jakože když dostanu ten nový výtisk nebo si ho koupím, tak to stíhám přečíst z toho. A není to tak, že bych tady měla pět různých a čekala, je, příští rok si číst tenhle. <laughs> to jak jsem se minule směla na tom, co sběral toho Harryho Pottera, že každý den může čítat stranu na jedné knihe, ano. tak to pomůže, že by ty. To bych chtěla říct, že všem vysměvačům, který mi říkají, že mám moc kopií něčeho, tak uh, přesně jsem viděla nějakého youtubera, který má Harry Pottery snad ve všech jazycích, jako měl vyloženě mojí, velikost mojí knihovny jenom v Harry Potrech. to jako líbilo se mi to, nebudu lhát, říkala jsem si, hm, že by... Ale pokud chcete si poslechnout pícho a předsudek v novým provedení, tak už brzo bude možnost na webu. Yeah ne, nepamatuju si, kdo to čte. A ani já si nepamatám. Čekat, rychle to zjistím. Uh, kouzelně, Helena Dáka. Kouzelně to zjistím. Uh, Helena Krajčiová. Neznám. Já neznám slovenský herce skoro žádný. Ale je to celá. Opět bych chtěla říct, že je to v celý dílce píchá a předsudek jeden z nejklasičtějších romanů A pokud si myslíte, že to je jenom romantika, tak to není. Je to sarkazmus, je to společenská prosa. Spolprosa. já mám hroznou radost. Můžete to toto... míšit. To nevadí, pokračujeme spolu. Toto bych chtěla i video, že? Ano, přesně. Dobré, tak já vás tu nechám. Dobře, Tak ahoj. Čau tě. My jsme mezi tím nahráli tu píchu a předsudek, když jsi byl pryč. Koho? <laughs> tu píchu a předsudek. Aha, dobré, tak Super. Nahráli jsme to, prostě se nám to tam podařilo dát doprostřed. Nezba, to je podle mě jako výkon. <laughs> Dobře, šok to v pohodě. <laughs> dobré, můžeme pokračovat? Ano, ano. Víš, že jsme boli? Uh, no, vysvětlili jsme ději, nezba, a teďko budeme možná mluvit o tom dál. Takže to by bylo asi všechno, ne? Kdy víc toho prozrozovat jinak nechceme. Nechtěli jsme a nechceme. Ano, to můžeme. Co mě zbe? Mě zaujalo, já jsem viděla ano. jeden rozhovor z karantény s ním, jo? A ano. on volal jako z domova. První věc, co mě zaujala, je, že když řekl Harry Hole, tak řekl Harry Hole takhle. Byl to rozhovor to v angličtině, lebo. takže ne? je možný, že to přizpůsoboval, ale wow, řekl mě, Harry Hole. Lebo. On si tak myslel, že povím, jak se to vyslovuje, a potom si řekl, že. Ne, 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 oni nebudou vědět, o kom hovorím, když toho nenazvím Harry Hole, tak nebudu absolutně vědět, ale je to Harry Hole, ne? Abo také Hole, alebo... No a ten rozhovor byl ale polský, takže když oni se ho ptali a, je, a když je. oni na něj mluvili, tak oni říkali polský. to hůle. ale tím, jak Aha. on mluvil anglicky, nevím. Ale každopádně jsem měla velkou, velkou radost, když řekl Harry Hole a já... Harry Hole. <laughs> no ale zjistila jsem ještě nějakou další zajímavou věc, aby to nebylo, jako že jste si říkali, jo aha, zjistila jsi, že to jednou řekl jako Harry Hole, wow. <laughs> no ty jsi super, no, tak to si teda wow, to došla, teda jako, že z novinka, je, že? <laughs> no, no oni tak... se ho ptali, jako logicky, co se teď ptají všech lidí, jakože jak, jak zvládá karanténu a tak dál a on, já mm -hmm. jsem zjistila, že je přesně z našich řad těch introvertských, který... Uh, z z vašich, z našich, z našich, z mých, no, vlastně, ano, z, vašich, z mých řád lidí, kteří vlastně uh, nevidí až tak velký rozdíl, samozřejmě pokud pomineme tu hroznou situaci toho té nemoci a tak dále, ale myslím tím ano, v tom, ano. Jako k čemu jsou nucený těma nařízeníma. Ano. A že vlastně jako rád zůstává doma a prostě nemu, má teďko výmluvu, že nemusí jezdit na různé akce a výdat se s lidma, takže z toho má docela radost. Tam vlastně jediný problém je. nebo ale si začínající autor. No prepatřilo. Ale ani nezačínající. Ty vlastně ty, když jsi autor, to je přesně ono. Když jsi někdo slavný, tak ty děláš tu svoji věc, to svoje umění, ale pak zároveň ho musíš propagovat a to není většinou. U většiny lidí to je takže je nebaví ta častý propagace, si myslím. Tak ano, lebo víš, když je někdo autor, chce prostě písat, když je někdo ano. programátor, chce programovat. že, že nechceš, nechceš tom Činnosti, hej, že to je jak, jak podnikatel, prostě podnikáš v nějakom niečo robíš, nevím, si marketingový špecialista, alebo něčo, ale popri to musíš že predaj, účtovnictvo a tak dále. Uh -huh. A to jsou věci, které tě obvykle nebaví, alebo uh -huh. prostě ale prosit jsou, jsou nezaujímavé. Takže potom, ale jsou současně to... No a tak se to... stane něco, že to nemusíš najednou dělat. Tak jako uj. N.J. je známý tím, že říkal, že jako doma se mu nepíše až tak dobře a rád chodí do kaváren psát. Takže to byla no, jediná aha. změna, kterou on říkal, že vlastně. My jsme se o tom už jednou i bavili, že přece seděl v kavárně a slyšel nějaký rozhovor a na základě toho potom napsal ano. to. Takže jako by řekl. Že to není až takový problém, jenom právě, že musí se soustředit víc jako na to psaní doma. Mhm. Ale já například vím, že svou času. Ja někdo niekto to prosze, že keď sa zvyknutý robiť z kaviarne, a to bolo ešte pred koronou, mm -hmm. vznikla aplikácia, kde si si vedela pustiť ruchy. Že ona mala, neviem či si to nevolalo, že Noizio alebo niečo takého, no? premek bola, jo, jo. a mala asi 6 ruchov, že si, si vedela navršať, <laughs> a jedna presne z nich bolo, že ruch <laughs> kaviarne, potom ja, jedno bolo, ja, že ruch ja. ulice, potom tam bylo nejaký tušin dáž a a podobne, to si že Si myslím, že bude i na Spotify ale nechce no, no, no. rádio, jo, vieš, jo, jo, že že prosce potrebu nejaký ruch, tak si vedel pustiť, čiže Keď budem najbližšie volať z nesbem, tak tak mu, mu povedal, že počuje, tak stiahni si tuto apku a ta by ti mohla pomôcť a kávu, no ja neviem, tak nech si někoho, myslím si, že už je tak zahojený finančne, že by mohl mať někoho doma, kdo by len sedel a raz za hodinu by mu uveril kávu. <laughs> tak je <také> pravda. <laughs> Takže to je zaujímavý Jak sa asi volá taká pozícia? Vieš, to nie je, že služka, jakože vlastného baristu. Tak, a vlastného vlastný barista, jo. No, no, to by bolo niečo. Osobní barista. To je... Končím. Našel jsem práci snu. Že ty by si byla barista jo, někomu? Jako? Mě hrozně baví dělat, vařit kafe a vždycky, když jsem kdekoliv. Jakože ať už je někdo na naštěvě u mě, nebo já jsem na naštěvě, tak já jsem ten, kdo jde vařit kafe. Mě to hrozně baví. No a to podľa mňa se nebaví, ale to je podľa mňa o tom, že ty sa nechceš s lidmi rozprávať. No to je možné. Tak prostě odíde, že radši se zavřeš do kuchyne, že tak já ti uverím tu kávu, okay. Takhle se okay, na tím nevšem vyšlela. Vysypam ti smete, vysypat smeti smete, izbehnem ti zo so smete. <laughs> Čiže aj, aj v tom se spoznáš, lebo keď hej, tak je to název problém, ale, že je to až moc veľký introvertismus. Je to pravda, že u cizích ich mnohem víc, než u sebe doma. <laughs> no prosím pekne, takže ano? No, tak, okay. ještě jsem chtěla říct, že Nezbe rozvíjel takovou dobrou myšlenku, která asi je pravda o všech spisovatelích, že vlastně to, co se ti děje v životě, tak ovlivňuje to, co píšeš, a že oni se ho totiž ptali, jakože kolik z hry ho je on. Tak dál. A on říká, jako spousta, když se dívám na ty knížky zpětně, tak ty věci, co jsem tam stal, tak se zrovna děly mně. A v tu chvíli třeba mm -hmm. si to ani neuvědomuješ, trošku to upravíš a tak, ale prostě všichni takhle z toho vycházejí. Takže kdybyste to netušili, tak spousta věcí, co se děje Herimu, tak se reálně stále nezbem. <laughs> Aha, že nezbom. Nevíme, a v jaký, ano, teď jsem říct, nevíme z jaké pozice. <laughs> ano. A tak snadně. No dobré, takže to je velká, obrovská novinka. Mm -hmm. Myslím, že, že, je teda Slovenčine vydaná, ale odporúčam všetkým, ktorí ľúbia Slovenčinu, že, že aj Čechom dáváme do pozornosti samozrejme, lebo v Čechách například nevyšla ešte ani papierová verzia tejto nevyšla. knihy. Nevyšla. Ty jsou sú v zavřený, takže i kdyby vyšla tak... Áno. Áno tak dosť ťažko sa pre ňu ide, no tak mohli by ste si možná možno nechať poslať. Může čiže to uh, je to skôr, než vôbec vyšla papierová, než vyšla vlastne lokalizovaná česká verzia a je to skôr tým pádom aj než nejaká audiokniha, i když myslím si, že ťažko povedať, či vôbec audiokniha bude, pokiaľ viem, tak tento rok by som čes, Českou ani mm -mm, nerátal. Ne. Takže já ja by som dal taký tip, že určite ísť do tejto slovenské a užici přemysla Boblika, ktorý má české meno, ale teda je to narozprávané po Slovensky. Když, když hledáte cestu ke slovenské interpretaci, tak zvolte česky znějícího autora. Ano, ano, že, že, ten by mohl mať v sebe taký pud, že tak to pekne načítam, aby to aj bratia česím <laughs> <laughs> rozumeli. OK, OK. <peke. laughs> tak. No dobré, tak zvící. to by bola druhá novinka. Ano. Třetí uh. novinka, ano, je Imaginární <laughs> přítel. Autorom je Steven Čibasky. Uh -huh interpretom je Igor Bareš, vydává vydavatel September a má to, wow, má to 26 minut hodin a 8 minut. Ano. Mm -hmm, tak to je poriadna bochlička, teda, to ti povím. A je to pro mě největší dilema. <laughs> Steven je autor. A já jsem na to jinak pozeral, Teraz jsem akurát dopočoval uh, audioknihu, kterou jsem počúval Pustil jsem si Aristokratku, ano. ale ta je kratulinka, čiže to je, to bylo že 4,5 hodiny ještě já ja jsem si to trošku zrychlil. A potom jsem išel vybrat zase, že, že čo? No, no. A pozeral jsem na imaginární přítele, ale to vybral jsem si nakonec inú z toho dílu. Takže... Aha, aha, tak to si Tu zjistíme. Za chvíli. Je to tahle No, to, to jsem tě říct. Takže Steven Žbavský je slavný tím, že napsal knížku Perks of Being a Wallflower. Česky je to. Ten, kdo stojí v koutě. A tu vydal v roce 1999. Mimochodem, už je to nějaká doba. Mm -hmm. <laughs> Poslední knihu napsal před 20 lety a mezi tím se věnoval vlastně i scénářům. To ten, kdo stojí v koutě, je strašně, zna... já jsem to četla, no, strašně dlouho. To, je, je to. známe, ten název je velmi známý. Ano, protože ale podle já jsem toho to... vznikl hmm. i film. A tehdy to ano, byla presen. taková jako young hmm. daltovka a hodně by společenská proza o lidech, který se necítí víc součástí normálu, dejme tomu. Aha, aha. Prostě taková srdcovka, já ji měl hrozně ráda a spousta lidí ji má hrozně ano, ráda. Ano, to rozprážoval audio knihu, Kterou napsal předtím. A teď Čepadme on psal, se o sedl knihle, si. No, každý, a on mál, sedl já. si. A deset let jo, se věnoval psaní té další knížky a ta je horor. A teď si říkáš, co? Horor? Wow. <laughs> od Young Adult prešel na horor. Horor. Ale... A písal to 10 rokov, ale... A psal to polom, 10 da, let, může on byť, řekl. Môže může... počkaj. No, vydrž. Možno existuje nejaká štúdia, chápeš? Young adult. Čiže to mieríš na lidi, kteří mají okolo kolko? 15, 20, 20? Ano. no, no, no. no. OK. 10 rokov píšeš, či ty ľudia zrazu mají 25 až 30. To je pravda. A možno si povedal, OK, tak mezi 25 až 30 ročnými, aký je populárny žáner, že, že s nimi, veš s tými svojimi čitateľmi. A možno sa niekde dočítal, že je to práve horor. Tak si povedal, no tak keď mám písať 10 rokov a oni vtedy budú chcieť počuť horor alebo čítať, tak mm -hmm. im napíšem jeden dobrý horor. Bum, imaginárny přítel. A ještě do toho schvál, no. protože jeho, mně se strašně líbilo v jednom rozhovoru, že říkali, že že to je takový, že tahle knížka je jako takový zdraví jídlo, ale zároveň i kobliha. Že vlastně v tom máš ten, máš tam ten horor, ale máš tam i hluboký hmm. myšlenky, které tě dovedou k nějakému zamyšlení a tak dále o různých věcech. Že to je vlastně nějaká kombinace. Abych ještě se vrátila k tomu, hmm. že teda o čem to je. Je to o... Ano malým chlapečkovi, Kristofrovi a jeho mamce teda. A uh, jeho mamka byla vlastně v nějakém jako násilnickém vztahu a předtím utíká a oni dojedou do nějakého jako malého městečka, tam si myslí, že jsou už jako v pohodě, ale potom se ten Kristofr ztratí, záhadně zmizí a po šesti dnech, Aha. kdy ho hledají, tak se objeví vlastně na kraji lesa, <laughs> nic si nepamatuje, co se mu stalo a najednou mu v hlavě povídá nějaký hlas a ten hlas mu jako dá nějaký úkol a ten musí Aha. udělat, aby zachránil to město. To je jako premisa toho příběhu. Aha, a Čibavský právě už v jednom... Samo sebe dost, dost No a právě, že Čubavský v jednom příběhu, teda v jednom rozhodu popsal, že vlastně... Ale proč většina těchto hororů je potom jakože prý lese? Je Nevím, les, prostě, jako taky, taky, taky dobrá strašidelný? Symbolika. No jakože mně přijde, že jo, proč se dělají strašidelný lesy? Takový ty procházky, když jsme byli na táboře a tak, tak vždycky se to dělalo v lese. Pravda, jinak byla tak a taky ten pochod odvahy. No, a všechno jej, se to dělá v lese ve tmě. Áno, áno. ne, já len rozmýšľam, že čo si o tom myslí treba z vydavateľstvo Kazda. Vieš, <laughs> no, že... že čím je to treba znekazí biznis. <laughs> <laughs> jako že... Tak ako přezdený Tajný život s tromou, ano, nie? Ano, tak? Ano. <laughs> A že, ja myslím, že... to je také, takto tajný? No, kdo ví? Že vlastne vlastně v noci jedí ľudí? <laughs> – Tohle ale něco jiného. Tam je jenom ten, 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 les je podle mě jenom jakože zákulisí, tak. Jakože ty stromy vlastně oni v noci spí a ani netuší, co se tam děje. <laughs> hmm. A mně se líbí, my jsme minule zmiňovali a tohle to můžeme zařadit do typu pro možná, ale teda hodně štěstí s tím. Tohle to celé přišlo Čpavskýmu jako vize, že vlastně jeden den si stál a najednou viděl před sebe úplně jako video viděl klučíka, který stojí na zastávce a ono to popíšu přesně, jak to popisoval vám, protože je to cool. Viděl no. prostě kluka, šestiletýho nebo kolik mu je, jak sedí na zastávce, odejel poslední autobus, už je tma a teď ono jakoby vidí mrak, který se mu zdá, jako kdyby by ho sledoval celý den a říká si, ty, to je divný, tady ten se na něj podívá a vypadá tak, kdyby ten mrak měl v oči, tak on mu řekne jakože že ty mě slyšíš a ten najednou uslyší blesk nebo hromy, hromy, myslím, z A ty si říkáš, Aha. jako je to náhoda, není to náhoda, jakože souvisí to. Tak řekne, jestli mě slyšíš, tak mrkni jednou. A ten mrak se vlastně jakože hejbne takže to je právě jako mrknutí. A pak jede Aha. právě, že směrem k lesu. A ten kluk prostě se zvedne a sleduje ten mrak a jde za ním. Tohle byla vize, kterou on měl, a řekl jsi, OK, to wow. musím napsat. Aha, aha. <laughs> Takže takhle to, takhle to vzniklo. <laughs> to je strašidelné, je, je. to trochu. Uh -huh. uh -huh. Dobře, já ja jsem nevěděl, že je to horor. Ako vyzerá ten ta obalka, nebo mě ta obálka furt putala, víš? Ano. A já ja jsem i zvažoval, teda hovorím, že by som do toho išiel, mm -hmm. ale keďže já ja si nerad čítam anotácie, by som si tak som si ani to nečítal. A ja som tak nejak, že to by mohla byť akože nejaká taká, taký thriller. Teoreticky môže byť, Ale ano. evidentne je Triller to horor. Je to hororoš. Áno. <laughs> thriller <Okay>. napínavý, hororový. <laughs> Aha, OK, no dobré, dobré, ale jakože zatiaľ si mi to trochu predala. Yes. Je, je, ale trošku, čo má odrádza, je tých 26 hodín, že to je dozvela dosť veľa, no, snad tak, že... Ah si to kousek no. zrychlíš a máš to už jenom 20 a to už je 20, co už to je. <laughs> no jasné, přesně. No dobré, dobré, ok. Takže to je imaginární mm -hmm. přítel. Jakože velký typ je to taková, jako fakt, jakože že on po 20 letech vydal knížku a tvrdil, mm -hmm. že vlastně on to nechtěl vydat do té doby, než to bude perfektní. Že vlastně uh, seděl u toho tak dlouho, že to jako by pořád zdokonaloval, že nechtěl vydat jako cokoliv. Mhm, mm mhm. Mm tak. Ok. Takže ty pre autorov majte vízie. <laughs> Přesně. <laughs> a tip od nezmeho, a choděvajte písať do kaviárne. Áno, áno. A typ odo mňa, keď nemôžete do kaviárny, tak si stiahnite ten software, který vám naladí, navnadí, alebo privolá, alebo vyrobí no, a ešte jsem. Áno, a ještě jeden typ od pretože ho sleduju, tak jsem viděla pár rozhovorů. A no, on, on no, říkal, stalker. že vlastně píše, když už teda chceme pro ty spisovatele, že píše tak, kdy má čas, že vlastně on nemá vůbec žádný systém. A že když byl mladý, právě že když psal tu první a byl mladý, tak vždycky čekal na nějakou muzu, čekal, až udeří blesk, čekal, až bude mít prostě inspiraci a tehdy psal. No a teď, když je dospělý, má dvě děti a za prázdněnou domácnost, tak on prostě je přesně ve v tom stavu, že jako no, ne, nemůžu si sednout a psát, musím odvíst uh, kluka do školky a tak. Tak uh, píše, kdy vlastně nastane ten čas, že se prostě sedne a donutí se. Že vlastně to bere jako svůj závazek, OK, musím psát, když mám čas. Tak to je taky takový typ, třeba tak to na ano, vás bude to závisí, hej, že či píšeš jako preradost, či si už záhojená, či potřebuješ to písně, či potřebuješ ještě peníze, nebo jako prostě píše, kedy máte čas a nech vám to kludně trvá i 10 rokov, pokud popri nemá jiné, jiný príjem. Tak ano, samozřejmě, tak on dělá dělá jiný věc, si sadila na tuto kartu, tak to je úplně jeden typ. z nejlepších typů, jaké jsem kdy počul teda. Jako, je, že proste v pohodičke, že řekl jsem si tak ty bychom no. mohli pretlnočit, jako uh, nerobte si děti, no, že si děti, nebudete mít čas a potom jako, že budete se musíte takýmito výhovorkami, že jo, šok, já píšem a keď mám čas no, tak ano, preto ti to trvalo 10 rokov, chlapče. Ale mně se líbí ten tip, okay, když ho otočím z jiný stránky, že nečekáš na můzu, ale donutíš se prostě trénovat ten skill. A píšeš prostě, kdy můžeš, kdy je čas. Ano. ano, prostě máš ten závazek, teď si sednu a jdu a ne, ne, že řekneš si: hele, hm, teď se necítím na ní nic nenapadá, nejdu do toho. Ale já ja ještě k tým 10 rokom, že ano, jakože když to má 26 hodin audio kniha, tak kniha musí mít kolko? 600, 700 strán? Mm -hmm. Víš, tak já ja se nevím, tak proč to napísal do 300? <laughs> to mám to za 5 rokov sfuknuté. <laughs> tak Víš, já mu to řeknu no... příště, až zase budem na kafe. Ano, musíš ty, aj moje tipy musíš jemu tlamočit, ne? Len jeho, <laughs> mně a nám a našim posluchačům, ale aj moje prostě. Že... Jasný. -halo. Tak jako 10 jako, dává mi to smysl. Ok, jsme dohodnutí. Vidíš, no, tak super. Tým sa dostáváme plynulo bez akéhokoľvek prepájacího mostíka, k čtvrtej Máme mostík, Mám mostík, mostík. protože ta štvrtá audiokniha opět no je... se čekalo hodně, hodně, hodně let na to, až vyjde. Áno, no to je pravda. A bola taká, ja si Víc pamatalo, tá obálka podľa mňa, ktorá je, to je prevzatá, to myslím je ta si, zahraničná. Ano je. Ano je. A já vím, že jsem ho viděl vo Frankfurtě, ale myslím si, že před ten posledný Frankfurt, teraz Frankfurt nebyl, čiže ten předtím, nebo alebo ještě předtím. Ano, nevyšla, Nikde... 2019 vyšla. Minulý rok v září no. vyšla. Ta anglická. Tak, potom jsem ho neviděl vo... Ano, tak minulý, ano, tak vo Frankfurtě. OK, tak v ten, hej, ano. hej, že to bylo všade vlastně. Ano, ono byla tehdy i premiéra, my jsme se o tom bavili v Audi novinkách, když vycházela. My jsme tak se vlastně, o ní už před pánat, rokem bavili. Všetkých 124 dělů si pamatám skoro slovo od slova. Ano, keby, si, jako takže že... Jako, to, že vám teďka neřekneme číslo dílu, ve kterým jsme se o tom bavili, je jenom proto, že my víme, že vy už ho dávno víte. Půmyslela si ano, <laughs> <laughs> alebo tak. No dobré, tak ještě raz, Audio kniha se volá Svědectví, autorkou je Margaret Atwoodová, interpretkami a interpretmi jsou Tatiana Medvecká, Veronika Khek-Kubařová, Eva Jozefíková a Martin Mišička. Uh. Vydal to vydavatelstvo One Hotbook a má to 14 hodin 7 minut. Svědě, svědě, svědě. A to je právě ta, kterou počúvám. Jo, no tak já jsem si to myslela, protože vím, že si poslouchal první díl. <laughs> ano, ano, a ten se mi líbil, seriál se mi nelíbil potom ano. moc na HBO. A ty jsem byl zvědavý. Že první hm. díl se jmenoval Příběh služebnice? A teď ano. už asi víte, kde jsme. <laughs> ano, ano, čiže republika, alebo je, nevím, či se republika, bylo... ale Gilead, to? Je to teda má to názov. No, je to písané, čo já zatím, já jsem asi v hodině a půl, je to písané z pohledu různých lidí, kteří ako keby popisujú jedno je tam z pohledu té tety je tam jeden tá mm -hmm. si to ako keby zapisuje niekde do nejakého denníka alebo niečo, niečo aha, podobného aha. a potom z pohledu, já ja jsem zatiaľ počul pohled uh, dvoch uh, dievčat, ano. a uh, tam je to ako keby dávali nějaké svedectvo to z jako keby pred súdom a mm -hmm. z toho vlastně to svedectví testament, ne, že mm -hmm. že je že to z toho asi je ten názor, že hmm. to formou já, sledět, jsem, já, já, jako bych stála za to, aby jsme neprozrazovali vlastně nic, co se stalo s Gileadem, nebo co se děje v tady tý, v tom druhém díle, protože ne. myslím si, že Uh, by to zkazilo, pokud jste neposlouchali první díl. A první mm -hmm. díl, aby jsme jenom řekli příběh služebnice, je vlastně taková ta dystopie z nějaké, jakože dejme tomu, že blízké budoucnosti, kde se přerodila demokracie tady v ten režim toho, toho Gileádu, který mm -hmm. tlačí tradiční hodnoty až takovým způsobem, že vlastně rodiny bohatých těch hodnostářů a tak dále mají, uh, dejme tomu, že sexuální otrokyně, protože to je pravda, prostě plodný ženy uh -huh. jsou nucený dělat jako nosičky <laughs> dětí uh -huh. pro ty neplodné rodiny a takhle to funguje, a. že vlastně jsou uh, mají omezený práva a všechno ostatní, co z toho vyplývá. Co mě úplně tak. nejvíc ze všeho fascinuje uh -huh. je, já jsem poslouchala rozhovor s Margaret Atwoodovou a ono, uh -huh. pokud jste poslouchali ten první díl, tak myslím že to tam i zmiňuje potom. A ona říká že vlastně nic z toho si nevymyslela, ani tečku. Že všechny ty hnusné věci, všechno, do poslední tečky, co tam je, se někdy, někde stalo. Že to vymysleli lidi. <laughs> všechno má inspiraci jakoby ve skutečnosti, všechno má inspiraci v realitě. Ona vlastně cestovala, ona když napsala ten první díl, to bylo někdy 85, 84, tak byla v západním Berlíně a tehdy cestovala po zemích ještě předtím, jakoby zemích východního bloku a zkoumala jakoby zprávy, noviny a tak dál z různých zemí světa. A fakt všechny mm -hmm. věci, jasný, že to není, že, jedna, že všechny tady ty věci se staly na jednom místě, ale všechno se někde jednou stalo a to mi přijde, víš, jakože když posloucháš a tuhle knihu, tak ti to, to je z toho mrazí, hnus, no právě, sáta, taky ano, je, tebe jako... z toho mrazí a říkáš si, wow, ty, kam by to lidi mohli dotáhnout. A nejhorší ale na tom je, že už jako dotáhli, že to není, ona si z toho nic nevymyslela. Jasné. jakože možná že to dělat, jakože vo velkom, na jednom městě, a mě možná krajina. Ne, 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 ale... ne, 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 ne. Ale jako každá ta jedna věc, někdy, někde, to se stala hadam. Hmm, <laughs> to je docela psycho, co? <laughs> Ale teda spisovatelský typ cestujte po celém světě, sledujete, mm -hmm. A historii. co se dělo to... no. v, v, v historii, v minulosti. Len to spojte jako dokopy a napíšte to jako knihu a No, veselé. já si myslím, že jako bylo to, no, hmm. protože to bylo neskutečný neskutečné varování. A i dneska, já si právě myslím, a to, ona to i zmiňuje, jako jeden z těch důvodů, že vlastně když zvolili Donalda Trumpa, že to bylo tak trochu, jako že jí to i pomohlo v těch dalších prodejích, že, že jako z hmm. <laughs> toho má výtěžky, že, uh, jakoby, kam směřuje politika nejenom americká, tak je to zase jako. A tak otázka, tým, tým. že či to souvisí s ozvolením Trumpa, alebo název s tím, že to bylo seriál, nebo plus minus a bavíme si. Ano, samozřejmě, a taky si výdělky určitě. Že, čiže... <laughs> no, <laughs> Ale údajně no, to začalo psát okay, no. 2017, Začal uh, uh. psát ten druhý díl. Pohodnile, takže jo, 84 napsala ten první. Ano. No, a tahle. Za mě zatím výborné. Za no. mě to jako No, a kritici říkají, výborné. kritici říkají, že je to super, protože to vyhrálo takovou tu nejprestižnější americkou cenu tu Man Booker Prize za nejlepší román roku loni. No, prosím pěkně. Tak, <laughs> dobré, OK. Takže tak to je Příběh služebnice dva. <laughs> Aha. Já jsem ještě v tom rozhovoru zjistila, třeba symboliku těšetu, mě to jako zaujalo. <laughs> uh -huh, uh -huh. Že vlastně ten no. Což asi vás napadne, jako že ty oděvy, co nosí ty služičnice, že vlastně jednak jako zakrývají to tělo, ale že fungují takový ty velký čepce, že vlastně fungují, aby oni nebyli vidět, ale zároveň i oni nevidí svět. Mm -hmm. <laughs> Taky fascinující. Ano, mm -hmm. ale a no, že... no, oni jsou také skoro jak, jako... Takže z boku klapky, ano, že vlastně nevidíš jako, ano. Mhm, že se ti to periferné viděně vlastně jako zúží. No a poprvé je viděla na uh, plechovce, <laughs> na plechovce takého se teďko nemůžu zpomínat, jak se jmenuje, a tam mm -hmm. byla přesně jakože nějaká jakože holandská žena a tam měla přesně takovýhle čepec a uklízela a ona vlastně viděla tady to a to byla jako ta prvotní inspirace pro to, jak budou vypadat ty šaty, mm -hmm. které budou nosit ty služebnice. Mm -hmm. Tak nic, to Rozumím. takový fun fact. No, mne, zaujímavý, zaujímavý. No. Wow, jakože čas nám letí, beží, je toho je toho množství. Pojďme odskočme, teraz, dajme si trošku, co se děje. Co je nové na blogu, co je nové u nás, co se děje. Prostě pojď, porozprávaj po, mi. Pojďme rychle okenko, dobře. Spustili Aha. jsme už sedmý ročník Velkého audioknižního průzkumu. Pokud wow. nás nějakou dobu posloucháte, tak víte, o co jde. <laughs> mm -hmm. My jsme vytvořili dotazník, kde zkoumáme, kde se vás vlastně ptáme na to, jak posloucháte, jak všechno, co Či s tím Či počúvate, ako počúvate, áno, kedy počúvate, áno. prečo počúvate, koľko počúvate, koľko čítate, kedy dál, si čítali, kedy ste našli audioknihu, všechno všetko, a všetko, všetko chceme vedieť vyhodnocujeme to, sledujeme tím vlastně aj, ako sa návyky z roka na rok menia. Áno. A je to naozaj jediný, jediný taký úcelný prieskum Dokonce v, v Európe. Čechách a na Slovensku. <laughs> Možná i aj v Európe. Ne, vlastne. určite v Európe. <laughs> Aha, tak 100% v Európe. Čiže buďme jedineční, buďme unikátní, určitě se zapojte. Jednak teda pomôžete poodhaliť okienko do vašich životov, myslí, duši. Nebojte by to <laughs> analyzujeme jako anonymizovaně, nemusíte se bát, že my jsme ano. až tak dívali se do vašeho života. To... Hej, hej, čiže je jedna věc druhá věc, že ty výsledky my samozřejmě zverejníme, dává nám to potom samozřejmě možnost porovnat to v čase, lebo tím, že to naozaj je už 7. ročník, tak naozaj vidíme ten vývoj, kam se to, kam se to uberá, čo je nápomocné. Je to nápomocné samozřejmě i audioknižným vydavatelům, pro nich je to tiež velmi velká Pomoc. takže těšíme se sa. a samozřejmě okrem no, toho, že pomůžete, tak pocitu, máte šancu něco pekné vyhrát, že co že tým, když to člověk vyplní, čiže čo by tak jakože mohl... No, hrajeme celkem mjavíc, o 22 audioknih? No prosím, takže, tak to je je <laughs> pekná nálož, <laughs> To může člověk vyhrát. <laughs> Tešíme se, že to vyplníte, určitě nalinkujeme i pod týmto dielom, ano. nájdete v poznámkách nájdete odkaz, ale samozřejmě, samozrejme, na keď na audiolibrix.cz alebo, alebo .sk alebo .com, tak uh, tam niekde určitě nějaký banner alebo niečo. Áno, na domovský banner a v audioknihy vidíte odkaz, takže Tešíme sa a už teraz vám ďakujeme, už teraz jsme vám zaviazaný, zašnurovaní. Tak a když to už bude? budete na tom webu Audiolibrix a bude to mezi daty 10. a 12. listopadu, což je úterý a čtvrtek, to znamená, pokud jste mm -hmm. poslouchali tento díl, nebo pokud posloucháte tento díl hned, když ho vydáme, tak zítra, ano. od zítřka. Takzvaně v premiéře. <laughs> ano, v premiéře. Tak od, od vlastně od toho úterý 10. do čtvrtka 12. listopadu nebo novembra. Mm -hmm. Ano. je, uh, probíhá akce na český autory, na audioknihy od ano. českých autorů vydavatelství Tembr. A můžete mm -hmm. si všechny tyhle audioknihy koupit se slevou 25%. Vlastně no, a poslouchat, to udělat, vlastně proskoumat, mm -hmm. pokud to normálně neuděláte, tak vlastně podpořit a proskoumat ty domácí autory, protože občas jako lidi neposlouchají domácí. No hej, lebo člověk má taky ten pocit, že čouže zo zahraničia dovezené, <laughs> importnuté, tak to už musí být to nálepší z toho nálepšího. Víš, je že la. vydistilované. lebo jinak by to sem. proč by to sem někdo vozil a prekladal a trápil se s tím. To je zajímavá Myslím teória. si, já, já mám na to taky pohled, mm -hmm. ne, že... že tiež prostě se sem nedoveze překlad každého německou každého amerického, každého anglického. Víš, že naozaj se iba asi to nálepší z no, ale a pak A tím by člověk přijít... mohl upadnout do ano. pocitu, že tu vlastně v Čechách a na Slovensku nemáme dobrých autorů, ale no, máme. to tak není. Máme to množstvo výborných autorů, tak Když toto si je název výborná šance ano, přesně, na nějakou ochutnávku. Mhm. Promiň, jsme <laughs> začali mluvit ve stejnou chvíli. To vůbec Sorry. nevadí, to nevadí. No a čo, čo by jsme si mohli skákat do reči, prečo ne? No dobré, co se ještě děje? Na blogu si můžete přečíst článek o digitální demenci, zní to jako vtipně ještě s tou aliterací. A ten článek má názor Digitální technologie, dobrý sluha nebo zlý pán. A kačka. Aha, ahoj, kačka aha, ahoj, se ním dívá na. Zdravím tě, protože vím, že posloucháš. A se no poslouchá. Se, <laughs> Musí, se... se to vlastně přikazám. dívá na to, na tu digitální dobu, ve které žijeme a jaký to má vliv na náš mozek. A co to vlastně ta uh -huh. digitální demence, protože se to začíná používat tenhle termín mezi lidmi, co to je? Co to způsobuje mm -hmm. a jak se tomu vyvarovat, jak s tím bojovat? Tak. OK. Mm -hmm. Zajímavé, no dobré. Co se Teď děje ve žádnou, světě? Já jsem nenapísala na blog jinak. Jo, já jsem měla rozepsaný šánek a pak jsem to vzdala. <laughs> Pardon. Aha, OK, no tak to, to je super. Dobré, ano. Dále, budu, si chcela budu povedat, psát. Že? Já jsem chtěla říct, že já budu psát ten další. Tak. A ah, no, dobré. O čem ještě neprozradím? <laughs> Aha, Není to kvůli tak, tomu, že mám rozpracovaný tři věci a nevím, co z toho dopíš. Aha, jasné, OK. No tak jedna snad vyjde a, a to je ta, kterou si plánovala <laughs> ano, šimork, přesně, šimork, šimork. Je, to, je to přesně podle plánu. Ano, co se děje ano. ve světě, je docela zajímavá novinka, je, že Adam Sandler bude natáčet pro Netflix kosmonauta z Čech, toho, wow. co máme jako Uriu knihu. Ano, já vím, to je tak ta populárna, ale bude natáčet jako vznikající. že on bude ten kosmonaut. On bude producent, on bude on jako, bude producent on... režisér a myslím si, že bude i ten kosmonaut z Čech. Jistá si tím nejsem. Aha. Ale minimálně jako producent bude určitě a režisér, myslím, taky. No, ok. Takže dobré. to mi přijde velice zajímavá kombinace. Mm -hmm. <laughs> a ještě jenom taková úplně odbočka, když teďko byl Halloween minulý týden. No a i Neil Gaiman byl třeba doma, překvapení, když všichni jsou doma, Aha. a on si vlastně sedl a na svém YouTube kanále přečetl nějaký povídky hororové. takže kdybyste chtěli, kdyby si mluvíte anglicky, si rozumíte anglicky, chtěli byste si přímo poslechnout Gaimana, jak čte, myslím si, že četl něco svého a četl i Edgara Elena Poa, tak můžete hmm. na YouTube si vyhledat, nebo my Dobre. dáme odkaz. Vyhledajte si, alebo dáme odkaz. Tak Dobré, dobré, dobré. Tak to je tak nějak, co se děje. Ono se toho děje víc, ale to je takový to hezký, ale co se děje. Ale i audio je strašně veľa. Ano. Vedeli jsme, že tento děle rozhodne nebude krátký. Takže pojďme, pojedeme. Jdeme <laughs> svižně na další novinku. Svižně jako vítr. <laughs> wow, no to je super mostík. Tak audiokniha se volá Stín větru. Autorom je Carlos Ruiz Zafón. Mm -hmm interpretome Gustav Hašek vydává, vydává se z toho OneHotbook, má to 16 hodin 39 minut. Prostě, mm -hmm. je Carlos Ruiz Zafon? Nič mi to jméno nehovorí, nič mi nehovorí Stín ne. Větru, je to něco, co no. má zaujímat? Ano, <laughs> ve Španělsku je to snad nejslavnější spisovatel. wow. <laughs> a celosvětově je zrovna právě tady ten, tady ten Stín Větru a celá ta série je vlastně toho pohřebiště zapomenutých knih jedna z nejslavnějších sérií oceňovaných a celosvětově milovaných a čtených. <laughs> Aha, ale jinak jako úplně okay. neznámý, prostě úplně neznámý španělský spisovatel, který no, bohužel... to vychádza, že já jsem název jako kulturní a literární barbar. A, tak jako, že... Ale vlastně mě je to nic nové, takže Jistný, je to já, taky v porádku, jsem. Přesně, no, já jsem v pohodě. Dobra, já tady jsem to mě... Ještě dal, že já jsem vyštudovaný ekonom, hej? takže... Já, já ne. A ty lomené ekonom. <laughs> Okay. Ty jsi co vyštudovala? Školu. Takže... Ale jako čo? Vysokou školu života? Alebo... <laughs> Přesně to. <laughs> Jasné. A ty jsi je literaturu študovala, že? Ano. <laughs> Takže to... potom není překvapení, že ho znám. Ale zároveň Jasné. ono totiž teď... A toho to teďko... už si počula? <laughs> <laughs> ne. <laughs> Pána oh, prostě, <laughs> Tolky jenom životopis taky nejště toho. Já jsem teďko stála před rozhodnutím, že 17. listopadu vychází vlastně čtvrtý díl týmí oblíbený série fantasy od Bradna Sanders na Stormlight Archive. A říkala jsem si, ty, co budu číst hmm. mezi tím, když už jsem dočetla ty tři díly, ale stejně se mi furt chce jenom být v tom světě, tak čtu od prvního dílu znova. <laughs> no. Aha, OK, zaujímavé. A, takže okay, ale za čistám. fon. Bohužel on teďko to jeho jméno prolítlo hodně médií kvůli tomu, že nás letos opustil. A uh -huh. takže, a shodou okolností, nedávno, fakt celkem nedávno, než vyšla tahle audio kniha, tak, tak zemřel. Uh -huh. A ne, že bych chtěla jakože navozovat smutný tón, ale pojďme si říct, že ta knížka se odehrává ve Španělsku v roce 1945, po válečným Španělsku, uh -huh. kde taky tý naděje moc není, zhledem tomu, že to je vlastně ještě během toho diktátu generála Franka. A uhum. náš hlavní hrdina Daniel, ale nebojte, není to jenom deprese. Je to, náš hlavní hrdina vlastně žije v Barceloně a tam objeví knížku, která se jmenuje Stín Větru. Takže uhum. je to jako. Za prvý bych tady chtěla vložit poznámku: knížka o knížkách, co? Audioknižní výzva má hned zaškrtnutý políčko. Jedno uhum. z těch složitějších políček, protože těch tolik zas není. A on vlastně. Druhá, počkaj, počkaj, no, počkej, počkej, těž, pokud byste chceli vědět, co je to rekurzie. Aha. Tak tu jste to odhalili. Mhm. OK. Co <laughs> no. je, je, je. <laughs> no, je to Prostěže se zanoruješ, zanaraš do jo. Ale jsi šikovný, že? Aha. No tak to je jasné, to je rekurziano. kniha Stín větru je kniha Stín větru, v které určitě musí být Stín větru, v které určitě musí být Stín větru, v které určitě musí být Stín větru. Rekurzia. OK. Oh, tak pokud mm -hmm. jste chtěli vědět chytrý slovo, <laughs> Ano. A, ale zároveň si užít příběh, České který rekurze. vám, ano, který vlastně mm -hmm. je, balancuje zase na pomezí historický fikce, protože víte, že historie 35, jsou tam, jsou tam skutečně historické události, ale zároveň mm -hmm. je tam trošku jako takový tam, tajemno. Abych to vysvětlila, on vlastně objeví tu knížku, to už jsme si řekli, na nějakém tom mm -hmm. pohřebišti zapomenutých knih, což je název celý té série. A on vlastně se, a... ho to tak jako začne strašně pohlcovat, ta knížka, a začne pátrat po autorovi, a to je taky oklopený takým tajemnem, a začne po něm jít někdo, kdo nechce, aby toho autora našel a tak dál. A, a zároveň se mu zdá, že je, kdyby... je autorom. <laughs> Škarlo z <laughs> ty, ty, jsi to celý vyřešil. No nic, ano, ale zároveň se si to mu zdá... To je vzdál... detektivka ever. a <laughs> <laughs> <Ale> zároveň, <laughs> počkej. Je to už za notáci, <laughs> ale to není ten, ten to, ta není jako, že kdo je autor, to co tam taky ví. <laughs> Jenom Aha. je tam jako, že ten záhadný, nebo takhle. Já nevím, jestli to tam ví, protože jsem to našetla. <laughs> Mm -hmm. už na tady zase říkám hlouposti a pak nám budou psát lidi e-maily, že prosím vás. Takže. <laughs> to, co jste tam zase na rozpráve. Ale já ja bych tě teda prerušil, když už takto jakože skáčeme, vlastně když nehovoríme a úplně žvaníme okolo toho samé somariny, že zkuste nás popadat, jaký je to žánr. To, no, to je no, právě, že ona je to mix žánru, že neumí nikdo jakoby vyřešit, co to je, ale je to no, psaný spolpros. jako gotická, není to spolpros. Není to spolprost, je to jako co nevíš thriller, záradí, je je No a výborně, ale tady to je thriller, jako Trilé. psaný jako gotická literatura, to znamená prostě Koltická napětí, literatura. gotická byla známa tím, že byla taková jako hororová napětí, thriller, tyhle ty prvky ah, a zároveň takový aha. to tajemno, právě přesně, že nevíš, jestli nadpřirozeno, jo, ne a tak dál. Ale zároveň ah. v mixu s tou historií a je tam úžasně, z toho, co jsem se dočetla z recenzí, popsaná vlastně Barcelona, protože... Autor se tam narodil a žil tam. Barcelona. A... No to není. A ne, to se říká Barcelona. To je jakože Barcelona. Ano, to ano, Barcelona. No počká, teda jsem tě rozšušla, zase to jsem nechcela. Teda, když mi budeš šušlat zbytek podcastu, tak mě šla k terapii No každopádně, četla, Madrid, jsem Madrid, spoustu, Madrid. No, Madrid. <laughs> četla jsem na to Myslí spoustu. Na Madrid, Madrid, Madrid. Četla jsem na to spoustu pozitivních recenzí. No recentit. už jsem tam počul to šušlane? ne, ne neslyšel. A hlavně ono to hrozilo tak jako tak, protože ty jsi mi nedávno řekl, že vlastně v posledních dílech jsi neuvědomil to, že bych šla A jakmile jsi mi to řekl, tak to já to podvědomně začnu dělat, že jo? Aha, jasně. No nic, thriller který je s, s, právě s prvkama historický, toho tajemna a je to jakoby jedna z nejoceňovanějších, jeden z nejoceňovanějších románů, co pochází vlastně ze Španělska a doporučuje to třeba i Robert Vlach, pokud na něj dáte. Hmm, prosím, a doporučuje, je to? Z vlachov, ano, to doporučuje, doporučuje to pět Robertů z pětich vlachů ano doporučuje to pět Robertů z pěti a pět, Steve... ano měl, dal tomu pět hvězdiček viděla jsem to a no. Stephen King to samý <laughs> Zase už změním toho Stephena Kinga a zdá se, že ale Stephen, Stephen King, King, jakože ve svým bolu... Že kdo Robert no Takový spisovatel, jakože oh, Aha, okay. nějaký knížky Taky napsal, nic moc se neproslavil. Slavný, hej? ano, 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 mm -hmm, přesně. Mm -hmm, okay. <laughs> je slavný. a ten právě řekl, že pokud jste si mysleli, že gotický, správný gotický román skončil někdy v 19. století, tak se platete, že tohle to je přesně to pravý ořechový. Takže pokud máte třeba rádi Daphne du Murie, nemůžu to číst, protože francouzský jméno, <laughs> ta byla taková slavná She'd Daphne, a daphne a a byla slav... Rebeka je její nejslavnější dílo a teď zrovna skoro okolností je na Netflixu filmová verze. <laughs> Prý je upravená a a proti knížce. Překvapivo. <laughs> tak ale pokud máte rádi tajemno, pokud máte rádi horor, tak můžete mít a pokud máte rádi thrillery a detektivky, stín větru. Pokud máte rádi historii, stín větru. pokud máte rádi a lidský příběhy a rodiny a hlavně třeba i tady jakoby hodně prosím ta i síla čtení. Vlastně knížky o tom, jakou sílu dokáže mít literatura. No, my jsme totiž ještě prečítali podtitul a podtitul je Lidé čtěte, i kdyby bylo nejhůř. Ten je krásný, že? Ten je krásný, a ten potom, lebo ty si jak náčetku, že nechcem, aby to bylo smutné. Autor zomrel, tak ten podtitul teda tiež zrovna mm. jakože extra vtipně, alebo závod. No ano, alebo není to, není to žádná vtipná lehčí, audio kniha. Neplosobí. je to ano, ano, ano. Uhum. Je to taková ta, že když si chcete zamyslet, ale zároveň, když si chcete užít uh, krásný příběh a být když chcete zábavu, bavit se, se, hrozně. Tak aristokratku, ano. alebo potom, keď se chcete vzdelávať a zabaviť sa, tak už spomínané, byť normální je nahovno. Ale pokud chcete prostě něco gotické, jak som sa naučil nový žánr, Gotické, tak prosím pekne S tím větru a tým by sme to uzavřeli. Wow. Pokud si chcete přidat nějakou hodnotu v na pracovním trhu, tak je pro vás další novinka. A, <laughs> Vidíš, tak. jak já jsem hned. Ta jako... sa volá. HOT, Ano. Nebo hot. Ano, je to hot. Já nevím, že jak je, to hot. To má, je, je to, hot. je to hot. Je to hot? Ano, je to Čiže hot. není to h Je to hot. Nebo je to velkými? Proč by to bylo potom velkými? To Protože to, ta zkrátka to je, to znamená Humans, Organizations a Technologies. Teď budu brzo zase zase šišla. Wow, ok. Podtitul alebo současná názvu Jak uspět v digitálním světě. Ano. Autorom je, a teraz a, to je zase sa, uh, to druhý prechodový mostík, že je to český autor. Ano, o který český se bavili, autor. Či je Filip Dřímalka, interpretom je Jakub Hejdánek, vydává vydavatelstvo Jan Melville. Mm -hmm. A má to 9 hodin 54 minut. No to už mohli, jakože 6 minut tam něco natočit <laughs> to má přesně 10. No, tak <laughs> dobré, má to 9,54. To je taká ta baťovská cena, ne? Jo. 99. No, hod, čiže ok, Humans, Organizations a Technologies, hm, tak to zaujíma, alebo já ja jsem viděl tu obálku, já ja jsem viděl, že existuje něco tak už, když připravovali knihu, ale nič mě to stále nezaujalo, jak jsi při digitálním světem. Hm, okay, ok. tak já ti řeknu, autor, Filip Dímalka, on se vlastně živí jako takový konzultant a dělá právě to, že pomáhá firmám, s digitální transformací. A on říká, že pokud už děláš cokoliv, tak pravděpodobně existují nástroje, které to umí udělat za tebe, anebo <laughs> aspoň část toho a tu tvoji práci ti zjednodušit, zrychlit, zlehčit. A o těch nástrojích tady v té audioknize mluví, ale není to tolik, jakože je jenom o těch technologiích, ale je to spíš o tom, je to právě rozděleno na ty tři části, na ty lidi, organizace, technologie. A jde právě o to, že. Aby jste byli připravený na budoucnost. A jak jsem říkala, přidali si tu hodnotu na tom pracovním trhu, tak se musíte přizpůsobit tomu, že doba se hýbe směrem k digitálnímu. A to on to začal psát ještě před karanténou, to ani nevěděl, jako jak se to popožene <laughs> v tu mm -hmm. chvíli, kdy mm -hmm. jako. <laughs> <Hej>. <laughs> Takže on to dělá už roky, tady tu konzultaci. Takže jako to není to, abyste si nemysleli, že to vzniklo jako v reakci na to, co se děje letos ve světě, ne, <laughs> ale mm -hmm. vychází to v perfektní dobu, kdy vlastně tady tomu čelí, jo, kdy vlastně se urychlil postup k tomu, že se bude přenášet, budou se přenášet věci do digitálu a pomůže Aha. vám právě této nové době se přizpůsobit. Takže pokud jste jedním z těch lidí, který teď vlastně čelí těm novým výzvám, že jste byli hozený vlastně do práce z domova třeba nevíte si rady mm -hmm. a snažíte se jako přizpůsobit, tak tohle mm -hmm. je typ. Pro vás? <laughs> Něco, co vás vlastně uvede do toho světa digitálu a jak to může fungovat a tak dále. No a autor říká, že vlastně je to pro všechny v tom, že vlastně může to, buď si to může přečíst nějaký ten řadový zaměstnanec, který se teď no, snaží jakoby ovládat, nebo si to může přečíst vlastně majitel filmy nebo nějaký lídr, kdo se snaží jakoby vést lidi v tom, aby věděl, jak jak postupovat vlastně i pro celou tu firmu. Právě proto, mm -hmm. jsou to, proto je to rozdělení na ty tři části. Tak mm -hmm. A naučíte Zaujímavé. se třeba, co jsou sprinty. To my už víme. Co je třeba metoda sport, která mi není sympatická už jenom tím názvem. Ano, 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 jasné, to neprekvapuje. A tak podobně. možno, možno, že tým o čom je, že by to zaujal. To je pravda. Ne, na mě tady ten titul zajímá, jakože já jsem docela zvědavá a chci si to poslechnout. Akorát, že ten seznam toho uh, zdravím Stanleyho, se kterým vždycky, když voláme, tak on právě mi vypraví, jak už má tu a 4 popsanou a že vlastně jako jenom přibývají další tituly a ne, ne a ne se prohodat tím, co tam jakože má s třetím. Tak přesně tady ten hmm. pocit už začínám mít tady na podzim, že čím dá tím víc audioknih, který vychází a říkám si, jo, to si chci poslechnout. A ten seznam se vůbec prodlužuje, prodlužuje. No, něco si teda necháte do budoucího roka lebo, čo bude v budoucí rok za je audio knižná výzva. treba ano. si nechať to, co člověk tuší, že by se tam mohlo vodiť. <laughs> už máš týdeme. systém. Chápu, chápu, chápu. Máš už něco také, že čo, čo, jaké tam budou kategorie? Prezradíš? Nemám. Přemýšlela jsem jenom o jednom políčku podle toho, co nám psala Mirka. Zdravíme. Hmm. <laughs> Ale nemám ještě vůbec vybraný, co vím, že bych chtěla. Ale kedy bude jako prípravená výzva? No ke konci letošního roku, ale teď je 6. listopadu teprve. No, to je vlastně dobrá pointa, že pokud mm -hmm. už vy máte nějaký návrhy na to, co byste My? chtěli vidět, vy naši posluchači, ale ty klidně Mě taky. Taky Ty klidně. taky pošli, naši posluchači. Okay. Pokud máte návrhy na to, co Já byste mám chtěli Já mám na úpravu pravidel. Ne, to se neschvaluje. Další. <laughs> <laughs> Ano, kdyby, kdyby to bylo na to a zbytku Audiolibrixu, tak byste dali jedno políčko, libovolná audiokniha, odškrtli si ho na začátku roku a je to vyhráno. Ne, tak ale já jako vítěz bych mohl do toho něco povedat, ne? No, tak, ano, že... to můžeš, můžeš klidně navrhnout nějaký jako další políčka, ale jestli chceš říct to, že si ty chceš sám odškrtávat jednu navíc políček, tak moje odpověď je ne. <laughs> no, jakože jedna audiokniha nějaké trafí víc, žádnou, tak to podle mě by malo platit tak, jak to platí No pro lidi, pro lidi to že platí, no, ale ty si musíš jako A čo, sebe... Ne, ty si musíš sebe dát na... Mě to nemůžu říct česky, jo? no třeba. A musíš od sebe očekávat prostě vyšší standard. Však seš součástí Aha. Že si na seba větší nárok. Ano. <laughs> tak. Mhm. OK. Takže tak ale jako vy... Mhm. Však jsi to vyhrál. Jako povedal, jsi to vyhrál, jako... tak jako tak. Jasné. Čiže zase to nějak jako upravíš, aby som to už do třetí ceny Ne, to si jenom ty myslíš ve svých hlavě, že takhle na tom pracuju. <laughs> Vzhledem no tomu, a však že jsem tě nechala na vyhrát. Se mi ale jenom protože proto, že Se vyhrážali. Ale, ale by byla sranda. Ano. A protože ty pořád seš, ty to vyhráš a pak o tom mluvíš všude za každý situace. <laughs> No čo mají jinak připomínat, že vlastně kdo vyhrál tento rok, kdo obhájil? <laughs> <laughs> Michal, Michal za tým Audiolibrix vyhrál audioknižní výzvu a opět bych chtěla říct, že v některém z předchozích dílů Audiolibrix je jasně řečeno, že jsem tě nechala vyhrát. <laughs> ne, že si, že si, tak závisla, že si si aj tak čítala, potřebovala si si čítať svoje čes malo ale nenechala si mě vyhrať, lebo všetky ostatné, už jsem mal len poslednou do konca, a ty si bola naháčkována na tvoje knihy, nie je to, nie že nechala výhrad. Hej, zase pozor, opatrně. Každopádně, no, pokud máte návrh na nějaký no, zajímavý políčko, co byste chtěli vidět v té výzvě na příští rok, tak nám napište na mail, napište nám na soutěž za vynáč, a mm -hmm do uh, předmětu napište jsem super, protože jste. Hmm? Čiže do předmětu Petra je super? Ne, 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 ne. ne. <laughs> tak mi to ani okay. nenapadlo. Napište Napíšte dopred, to, čo chcete, pošlite nám e-mail, budeme sa tešiť naozaj na vaše nápady. Celkovo k výzve, čokoľvek vás napadne, že wow, tam je málo poličok, je tam veľa poličok, pridal by som tam toto, odobral by som toto, mm -hmm. když to ešte nejakým spôsobom si obhájíte. A jak to bylo samým slovne, čiže aj pred nami, tak by to mohlo byť naozaj pretavené do tej audioknižnej no. výzvy, lebo ešte raz opakujem, že minulý rok Uh, Vela, velá z té audioknižné výzvy je vaše práce. Děkujeme děkujeme. Hmm, Já těch nálepších poslucháčů. To tedy máme, no. Teda máme. No <laughs> do teda máme. No, do no dobré. tak co teraz? Ten do dětského kotka. Dětské okénko. Pojďme do dětského okénka. Jedna skvělá zpráva, mm -hmm. kterou začneme. Vyšla novinka mm -hmm. na učte mě zabít draka. Možná vám to nic neříká, ale když řekneme sedmý smysl tak hned uh. budete vědět a tohle je a keď prosím. Povieme, že Ilka Pacovská, ano. tak budete vědět. Keď povíme Čtími ano. a Ilka Pacovská, budete vědět. Keď povíme Margit Vinklárková ano. a Ilka Pacovská a Čtími, a 9 hodin 50 minut ano, a na mě zabít draka, tak už úplně budete vědět, o co jde. No budete že vědět, jde o... jde o sérii Sedmý smysl, která ano. má celkem Tru, 10 trru, dílů a tento díl je Desátý. Desátý, takže je kompletní. Takže je kompletná. Já. Yeah. To je podle mě historicky mě radí, že nejrychlejší. 7, že to nikdy nevyšel. Vyšel. Ale <laughs> mě... že by 8, je ono třeba i v tom, pokud se nepletu, i v tom imaginárním příteli chybí kapitola 13, že to je nějaký ten zvyk, jakože schválně tam chybí kapitola 13. A, což je mimochodem, a, a. jo, až to bude to poslouchat, když, tak ne, nechybí. Jakože není to, že chybí v audioknize 13. kapitola chybou, ale je to schválně. Takže ještě chyba v 13. No v hotelech, ne, Patro. To nevím, že či vyslane po schodě. Vím, že i v Japonsku někde v Číně, že mají nějaký takýto problém s so oštyrkou, ale pokud já ja jen tak v nie, aha, 13. Aha, tak to nevím. Hej, pokud... No a ještě v nějaký nevím, audio knize taky nebyla 13. kapitola. Ještě jednu si pamatuju historicky, aha. že tam schválně nebyla. No, prosím, pekne. No každopádně, tady, tak naujímá, proto jsem okay. právě přemýšlela o tom, jak jsi řekl to sedmý, tak já, ne. Uh -huh. <laughs> <laughs> tak je možné. Ale... U téhle série je zajímavý to, že vlastně podle mě to je historicky nejrychleji vydaná série, protože to vlastně během letošního roku vyšlo všech deset dílů. Takže pokud jste z těch, hmm. co, co vlastně čekali, až bude celá, tak už se do to toho můžete pustit. no ale tak až, tak to umyselně oni násekali na deset, no ale nie, keď tento má deset hodin, ano. Hej, tak to se bavíme o přibližně 100 hodinách. Ano, no pokupí, a teď. Čiže to není umelo rozsekaná série, to je prostě... Desetidílná série, no. No a je to fantaziserie série, Desatologie. Pro... <laughs> Jestli se teďka nemůžu vzpomenout, tak to... Okta, ne? Což ne, je okta osm. Já se <laughs> nemůžu na de ne. dekádel, ne? Jakože a, deka... to byla nějaká deka dekatologie. <laughs> no. Dekatlonologie. Dekatlon. tohto dělu je predajně dekatlon. <laughs> No nic, ale takže, jak jsme řekli, je to fantazie pro mladý čtenáře, která má takový ten, ten trop toho magické školy. Je tam magická škola, jsou tam draci, jsou tam jednorožci, jsou tam další magické postavy, kouzelnice a tak dále. No, a počkej, my jsme tak to tom... vám se napadlo, že kdo čakal, až bude ta série kompletná, tak už je. No, teď takže po... určitě jsme někdo čekal. No, ano. <laughs> ne, <laughs> ne, ale je, že, je někdo, někdo který... se těší, že kdy bude další dělat bude další mm, děl. no. že se lidé pýtali, ale víš, že určitě se našel někdo, že. Počkám hm, se, až to bude, počká, kompletné. bude kompletné. No, teď jo, jak právě. Čekám na Medvědín, víš, na Medvědín, no, no, až to bude kompletné. Tak možná někdo čekal, tak no. to vlastně teraz nápadlo uprostřed toho, jak ty já to. Já jsem popisuje, to už předtím že mě řekla, jak Ale ne je úplně takto pěkně jako já. <laughs> tak <laughs> to samozřejmě, že ne. Tak <laughs> vydáno. <laughs> no, vytáhla jsem jednu recenzi, která za nás řekne všechno. A je slovenský, takže okay, ji můžeš přečíst. Aha, tak to je dobrá. Po Harry Potterovi bylo ťažké nájsť ďalšiu zaujímavú sériu pre 12 ročnou čitateľku, ale táto kniha v sebe spojila niekoľko dobrých fantasy knih. okrem Harryho je v nej trochu z Eragona a Zlatého kompasu. Takže ak se vám páčili tieto knihy, bude se vám páčiť aj sedmý smysl. Navíc je autorka Češka, takže charaktery jsou bližšie nášmu prostředí a zvykom. Pecka, ne? tohle to je jako prodejní recenze. A <laughs> Nemusíme presne, no, a presne to je Nemusíme to je že, že vie, že já čítám a nevím se výmačknout. Ty máš něco oblobené a nevíš se výmačknout. Ano, a tady tři ty. někdo, víš, to prostě to pěkně. Hej, No, tady. Boh, Boom. Takže děkujeme a Edit přesná. naší <laughs> uživatelce, co tak, možná tak i Takže Naše mi spolupracovníčke, <laughs> ano, velmi pěkně děkujeme. a Vracíme teda slovo zpět do studia. Tak, studio. Studio, přeskočí na další novinku asi, protože to je podle mě řečeno všechno. Chtěli jsme prostě říct, uh, jubí, celá série je, pokud jste čekali na to, až bude celá, tak už nemusíte čekat, můžete se do toho pustit. Tak. Pokiaľ ste čakali a pokiaľ vaše děti rozumejú slovenčine, mm -hmm. to znamená, s velkou pravdepodobnosťou ste Slováci, ale možno aj niektoré české děti A máte doma televízor, že nie ste z tej časti populácie, ktorá prostě no, televízor nie a deťom určite nie, mm -hmm. tak ste nemohli minúť seriál, ktorý sa se volá websterovci. A možno viete, možno neviete, že existuje kniha. Mm -hmm. A možno ste vedeli a možno ste nevedeli, ale teraz to už 100% viete, že už existuje aj audio, audio kniha, čiže v audioknižné podobě podobe. Websterovci príbehy zo siete. To je audiokniha, kterou vám dáme do pozornosti. Autorkami sú Katarína Kerekešová a Vanda Rosenbergová. Mm -hmm. Interpretom je Richard Stanke, vydává vydácelstvo Slovart společnosti s Fullmoon, spoločnosti Full s RTVS. Má to 2 hodiny 23 minut. A rovnou vyšly dva díly? Pavočikově. Ano, po poučcích a vyšly rovnou a však, už dva díly. Že? Rozprávka o Pavučikoch a děti baví. No, ale je to. Baví. No, a to jsem chtěla říct. Já jsem no. udělala tu chybu, že jsem si pustila ukázku, že mě zajímalo. Mě totiž já jsem pustila, že jestli Richard Stanke, jestli náhodou nemluví i ten seriál, nevím protože mi to tak jako znělo. Mm, je to možné, je to možné. No nezjistila jsem to, ale zasekla mm. jsem se hrozný smyčce, protože ten seriál má úplně perfektní úvodní písničky a ty jsou v té ukázce a já jsem si to pustila asi, asi šestkrát nebo sedmkrát za sebou a tancovala jsem si tady, že a, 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 Uú, a takže si? No a potom, že športa neberie a pritom si tancuješ doma při uh, ukážke z audioknihy Webstarovci. No, no. Máš zaujímavé Sludy. hobby. A no a tenhle mimo, teda mimo. mě, mě teď jako minimálně... Ta, já jsem ten seriál neznala, logicky. Jednak nekoukám mm -hmm. na televizi a jednak nežiju na Slovensku. A, a, a bolo, takže může vlastně že neplním... český. Okay. že každopádně pak je tam ten druhý faktor, to, že nemám tu televizi, takže ten... Uh, jako, prostě nemám šanci. <laughs> mm -hmm, mm -hmm. A tohle je příběh takový střelený rodinky pavouků, která žije na vršku výtahové šachty. A v tom prvním díle vlastně ta nejmladší dcera, Lily, kde se to hodně učí a kde poprvé vlastně se spouští po pavoučení do školy a pomáhat jí v tom bude celá rodinka, včetně třeba velkého bráchy Huga, který je jakože teenager a sice mu od čas lezen na nervy, ale tak jako se podržej. A jak jsem pochopila z toho popisku, tak je to vlastně celý o síle, o rodině a o, o tom, jak se rodina pomáhá. A rodina, že to pouto je silnější než ta pavoučí. <laughs> Niť albo vlákno. Vlákno přízeň. Ano, něco. Já si nevím, že na to slova to, určitě do natáčíme. Spider-Man ze svých ruk. A určitě dotáčíme. A, a, a já si řeknu, a Petr. to bylo toto. Podle mě na Slovensku se tomu hovori nič, okay. mohlo by být aj to vlákno asi, síť. no, dalo, si. No a síť je to, co utvoří, ale jak je to vlákno, nevím. Finál. nevím. Já, no. Každopádně Dobre, vypadá okay. to jako vtipný, roztomilý, má to super písničku hmm. jako hlavní a vyšly už hned dva díly, takže jako máte zábavu na ne dvě hodiny, ale skoro ano? pět hodin, protože ten druhý díl má, tady ten první díl má dvě hodiny 23 minut a ten druhý díl má dvě hodiny 32 minut, tak je potočený. No, takže náleze je to skoro, skoro hodin. Bez <laughs> Takže tak. Hmm. Bez kolik minut, Petra? <laughs> Musíš <laughs> si si <se> pít. <laughs> no, posledná audiokně, z nášho Dětského knižná okienka v tomto diele Kouzelníci z Pradávna 2. Kouzlo druhé šance. Ja! Autorkou je Kresida Cowell, interpretom je Jan Maxian, vydává vydávatelstvo One Hot a má to 6 hodin 58 minut. Uh, a my jsme se o kouzelníci ah, z Pradávna týka. už bavili. Cože? Uh -huh. Autorka. Mm. Autorka je Kresida Kaul. Možná už jsme mm. o ní někdy mluvili několikrát. V předchozích dílech podcastu. Je to ta paní, co má vlastně na svý zahrádce taky ten domeček, kde píše obklopená stromy, jestli si pamatuješ. Mm -hmm. ano, A tam ano. Nás vytvořila třeba strašně, jakože možná si o ní slyšel o té sérii, jak vycvičit draka. Ano, ano. Tam mala těž už pekných pár dělov. Ano. Tohle je taková jako nová, která vychází mm. společně s knížkama. Ale ty si třeba spočúvala těch drakov, ne? Ano, ano, ty jsou a čo perfektní. Co se ti viac zlubilo, ty draci alebo toto? Já jsem tohle neposlouchala. Aha, toto si mě počuvala. Já nemám, Lebo já bych si typoval, že podle mě draci, ale tam byl ještě aj novotný, ne? No právě, že a já nemám moc ráda Jana Maxiana. Já to je, tohle to je, mám tady na chystaný, já nemám zaškodnutý dvě políčka audioknižní výzvy a tohle je jedno z Aha. nich kde mám připravený a. kouzelníky kozelníky z pradávna, protože moc a. nemusím jen Maxiána. Aha, <laughs> OK. No, tak som zvedavý, či ťa presvedčí, lebo ja som mal toto poličko pre mňa tiež nebolo úplne jednoduché, a to, o tom jsme sa už bavili, aha, aha, aha. že ja som si nakonec vybral nogu. A ako interpret audioknihy bol super, takže ono to naozaj môže byť, že taky ten náš vnútorný předsudok voči někomu z nějakého důvodu ano, z nějakého jiného ano, může nám bránit v tom, aby jsme si vypočuli něco co je jinak super a aj v super interpretaci, takže no a tady se teda vracíme do týmu Petra do já si nemyslím, já si myslím, že Max Jan je docela oblíbený daber a oblíbený interpret protože on je dobrý, to je jenom vyloženě subjektivní pocit. Veď, ale jasně, veď každý podle mě máme nějakou. tak jak máme autorů nějakých, kterých prostě mm, mm, tak jak máme určitě i interpreto, tak máme hercov, tak máme prostě moderátorů, je to úplně normálně, nemůžeme všetci šetřit všetkých, veď to je, to je absolutně v no. A jinak teda, ano, vysvíči, jak vysvětlit draka, to je úplně famózní, to je, mm -hmm. <laughs> je fakt, že to je v, v, laťka vysoko. <laughs> ano. No, tady tak. se, ale tady mm -hmm. se mi líbí zase víc ne, nelíbí víc. Já jsem přemýšlela víš o těch dracích, říkám si, tady se mi líbí víc ta zápletka, ale vlastně draci jsou strašně cool. Draci, prosím, draci. A hlavně bez zubka. Tu někde jsou draci, potom, potom tak to nic, No nič, a tady nič, to je... Nic, je to zguzám, víc, A potom nic, nic, nic a to je pradávno. <laughs> no, a okay. my tady zase ne, protože to je druhý díl, tak asi nebudeme prozrazovat děj toho druhého dílu a řekneme vám, že to je vlastně ta série, která začínala tak, že máme svět, kde dřív byla magie, ale teďko o, už ne moc. <laughs> a Aha. naši dva hlavní hrdinové jsou vlastně z takových jako soupeřících a z, z, navzájem se nenávidících kmenů. Hlavní hrdinka Aha. Čára je vlastně z kmenu bojovníků nebo válečníků, která má nějaký předmět, něco. A udělal by všechno, tiny. přesně, a udělal by všechno, aby jako to udržel jako tajemství a nikdo to nevěděl. A druhý hlavní hrdina je Zar a ten je zase z rodu kouzelníků, jenomže bohužel zrovna on kouzlit neumí. A ten by zase Ach. udělal všechno pro to, aby kouzlit mohl. A ty dva se no. nějak setkají něčo, a něco něčo, se, se bude A potom dít. se něco a tam a <laughs> někde a vypočujte tak. si to. A je to taková ta přesně mě přijde, že to, je, že to bude zábava pro děti i pro rodiče. No, OK. A dojeli jsme nakonec, ani jsem tomu nevěřila. No ano, došli A... jsme úplně nakonec. Ne, nezmínili jsme úplně všechno, co vyšlo, protože toho vychází hromada. <laughs> Hromada. A my jsme vás varovali. Jednak jsme vás varovali o tom, že ty podcasty už prostě kratší než hodinu asi moc nebudou. Ale ten minulý roka, jsme prosím. stáhli. Takže vlastně my jsme, jsme udělali si prostor pro to, aby jsme tenhle protáhli. Ano, přesně. A vy jste si to hlavně pýtali, vy jste vrávali, že ano, přesně. 3, 4, 5, 6 hodin a tak tolko. Hlas by nám odcházela, to zase už mám problém. Tak to je ten ideální čas. Um, hodka až hodka pol to je proste niečo, čo teraz budete od nás dostávat. Děkujeme, že jste si toľko to času dokonca na nás vyhradili. Ďakujeme, že ste sa zastavili a těšíme sa na vás takto opäť o dva týždne a dovtedy se s vami lúčia Michal a Petra a vlastně a se loučím sa i za Mirku. Ano. A Mirka. Ano, tak aj za Mirku. <laughs> Majte sa krásne. Do počutia. <laughs> už má dvě mm -hmm. děti, ženu, běžící domácnost, tramvaj. Ale vím, že začnu a teďko už Maj má dvě tramvaj. Dvě děti. <laughs> My tady máme tramvaj. To je tak velký pozemek, že si tam musel, tramvaje, musel jsi tam tramvaj, aby chodil <laughs> a aby ho vozil vlastně, keď si tramvaj, alebo v dome to má? Že keď jsi z obývačky, <laughs> do kuchyně, tramvaj, mm -hmm. tak musí s tramvaj? Jít. Ne, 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 tramvají do města třeba, víš, má, když potřebuje nakoupit, tak on má vlastně, vlastno. trasu z baráku. Jak důl. tramvaj ne, ten má vlastně letadlo, ten má mm -hmm. i, uh, tak ten má tramvaj. Zkúšku, Už Zkusky, přejela. Tak ten má tramvaj, jasné. Ok, no tak, ok. Tak jak si jdeš výl, ještě Ano, to je ono, to je ten zvuk, který jsem hládal. Prej, uzi, uzi, co dělá, kruci. No čistím jako okno, ne? Aha, oči vidíš jsi někdy okno nečistil. Tlesk. Uh, on teďko Počkáj, vlastně... jako, že já jsem nikdy okno nečistil. Čistil, neviem robit zvuky, ty nečistil, ty. Neště, ho sme skončili. Taká urážka. Omlouvám se ti, že jsem vůbec nezmínila, zmínila to, že by si jako nečistil okno. No. Vychází to, je to jako zrcadlo, protože já už jsem relativně dlouho neměla okna, takže vlastně to jsem ve skutečnosti... Myslela, zrkadlo, ano, aj to jsem myslel. Všetko jsem myslel, <laughs> aj okno, aj zrkadlo, všechno jsem všechny, myslela. všechny lesklé povrchy. <laughs> ano, ano, které se dají. Oh. <laughs> brýle. No nic, takže jenom zpátky ke stínu Okno, zrkadla a okuliare jsem myslel. <laughs> Nebudu pokračovat obrazovkama a tak dále. Tak Obrazovky, já jsem přesně <laughs> to jsem myslel. Čiže okna, zrkadla, okuliare, obrazovky. <laughs> to jsem A co třeba takový ty, ty ve vitrínkách, víš? když máš takovou tu. Oh, oh, to jsem a... myslel, to jsem myslel, přesně. Okna, zrkadla, vitrínky. okuliare, obrazovky, <laughs> sklávo, vitrínky, prostě všechno lesklo, pojďme už dále. <laughs> tenkze <laughs> <Ichi> zafon <No. coughs> zafon